Chcete si doma vychutnat čerstvé vychlazené pivo? Překvapte své hosty a pořiďte si výčepní zařízení na pivo značky Royal Catering. Elegantní plášť z ušlechtilé oceli, černého plastu a chromu dělá ohromující dojem. Odnímatelná odkapávací miska pak zachytí každou kapku zlatavého moku. Model RCBD 5L účinně chladí pivo, pojme 5-litrové sudy, má regulaci tlaku a LED display zobrazující teplotu. Instalace je úplná hračka, stačí nalít vodu a sada. Přípojek vám umožní čepovat studené pivo z 5-litrového sudu. Nastavte si oblíbenou teplotu piva a po jeho vychlazení si vychutnejte hospodskou atmosféru u vás doma. Chcete-li nalít pivo, uchopte rukojeť výčepního kohoutku a staňte se barmanem. Lahvové pivo z lednice lze podávat na každé oslavě, ale nepůsobí tak velkolepým dojmem jako čerstvé pivo z výčepního zařízení značky Royal Catering. Pokud milujete pivo, vy i vaši přátelé si tohle zařízení zamilujete. Tento a další produkty značky Royal Catering najdete na adrese expondo.cz. Expando. Get it done.